Koki, koki. Koki, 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 pojď. Koki. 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 Koki, pojď, koki. Jdeme. Nevadí. Jo. Poledne večer. Jo. A si myslím, že s nima bude líkat. Riki, pojď. Riki. Riki, pojď. Co tak? Nadrát! Hop! Takže vidíš to, že oni si takhle vlastně vystačí. Někde. A pro ně je to... Jak jsem to dřívku, aby to neměla odrbaný. Podívej, toto má nový peří. A jak ho má. No, a je v tom... Ale já si pamatuju, že jsem ti říkal, že to jsou mláďata, no, takže nebudu souvat. To bude starší. Baterie je slabá. To nestihl už. Prostě na ně nesvítilo. Pojď, koký, pojď. No a jo, vidíš. Jo, se páří. Ty, jak on tak pěkně. To on tomu tak dělá, čověče. A jenom on, ona to nedělá takhle, tím zobákem do boku. Tak krásně. Tak to bys taky odrbávají, ne? Taky, ale ne tak, ne, ne tak, tak. Rosťo, já nejsou doma, já jsou na krásný, já se stavím v pondělí, tam už jsem si to vyřešil. Já jsem byl stejně pryč.